Byla to doba, o které se vášnivě diskutuje dodnes. Rok 1938, rok, kdy Československo stálo na prahu války s nacistickým Německem a který vyvrcholil všeobecnou mobilizací. Měli jsme se tehdy bránit nebo ne? Dějiny však nejdou vrátit zpátky a tak nám z té doby zbyl jen pohnutý příběh o velkém odhodlání, nečekané zradě a ještě větším zklamání. Rok 1938 vypadal zdánlivě jako každý jiný. V Praze se hrálo mistrovství světa v hokeji, naši na něm skončili třetí, v Londýně zase naprosto senzačně získal titul mistra světa ve stolním tenise teprve 18letý Bohumil Váňa. Ve skutečnosti se ale stahovala mračna. Adolf Hitler začal z Berlína realizovat své expanzivní plány. V březnu 1938 anektuje Rakousko a pak si začne brousit zuby na Československo, v té době už ze 3 stran obklíčené nacistickým státem. Záminkou je mu postavení sudetských Němců. Je jich 3,5 milionu a jsou nespokojení. Hospodářská krize postihla pohraničí hůř než české regiony, navíc pražská vláda od založení státu odmítala řešit národnostní otázky. K moci se tu tak dostala radikální sudetoněmecká strana vedená Konrádem Henleinem, která v roce 1935 dokonce vyhrála všeobecné volby do parlamentu, když se jí z 15% podařilo porazit všechny české strany. Hitler tedy Henleina použije jako trojského koně. Na tajné schůzce v Berlíně mu nařídí, ať pražské vládě klade stále tvrdší požadavky, které ani nepůjde splnit. Mezitím se připravuje na vojenský útok. Plán na obsazení země má krycí název Fall Grün. Hlavní údery mají přijít ze severu na Slezsko a z jihu na Brno, čímž by se stát rozštěpil vejpůl. Útok na Čechy by už byl jen ranou z milosti. Když se Československo nepodaří zničit diplomatickou cestou, čas útoku je plánován na 1. říjen 1938. Česká reprezentace v čele s prezidentem Benešem je v úzkých. Češi sice už před pár lety začali budovat pohraniční opevnění, ale to stále není hotové. Zatímco z plánovaných 15 000 staveb lehkého opevnění jich stojí zhruba 10 000 a narychlo se budují i u nedávno obsazené rakouské hranice, horší je to s důležitějším těžkým opevněním. Na téhle mapě můžete vidět, že těžké opevnění, označené modře, stojí jen na severu. A to je málo. Nedobrá je situace i na poli diplomacie. Beneš od počátku spoléhal hlavně na Francii. Ta podle smlouvy musí v případě války přijít na pomoc. Když půjde do války Francie, musí jít do války i její spojenec, Velká Británie. Jenže obě země věří politice appeasementu, tedy ustupování Německu a zabránění válce za každou cenu. Hrůzy první světové války, do které se Západ zapletl téměř nechtěně díky konglomerátu spojeneckých smluv, jsou stále ještě živé a tak třeba britský premiér Chamberlain v parlamentu hřímá, že zemi nenechá zatáhnout do války kvůli malému bezvýznamnému státu kdesi na východě. Další spojenec, Sovětský svaz, nemá s Československem společnou hranici a Polsko i Rumunsko kategoricky odmítají průchod Rudé armády přes jejich území. A je tu klíčové září 1938. Hitler s Henleinem stupňují tlak na vládu v Praze. Beneš přichází postupně se 4 verzemi ústupků sudetským Němcům, ten poslední jim de facto přiznává autonomní stát. Ale všechny jsou smeteny ze stolu. Naopak, v pohraničí se množí diverzní akce, kdy Němci podporovaní zpoza hranic jednotkami SA či SS přepadávají četnické stanice či úřady státní správy. 13. září vláda v pohraničí vyhlašuje stanné právo a posílá do oblasti četnictvo. 16. září rozpouští sudetoněmeckou stranu a na Henleina vydává zatykač. Ten spolu s dalšími pohlaváry prchá přes hranice do Německa. – 19. září. Vlády Británie a Francie věří, že Hitler se spokojí s odstoupením pohraničí a vyzvou Československo, aby se ho vzdalo. Všechny okresy s nadpoloviční většinou Němců mají připadnout Německu. Beneš nejdřív odmítá, ale pod tlakem velmocí o 2 dny později svolí. 21. září. Když se lidé dozvědí o přijetí západního ultimáta, začnou masové demonstrace. Asi největší před pražským Rudolfinem, tehdejším sídlem parlamentu. Neustoupíme, pryč s vládou, zní nejčastější hesla.
Vláda premiéra Hodži tedy podá demisi a novým premiérem se stane generál Syrový, hrdina první světové války, který také v bitvě u Zborova přišel o oko. To mezi Čechy vyvolá vlnu naděje. 22. září. Chamberlain osobně reportuje Hitlerovi, že Češi s ultimátem souhlasí. Je však nemile překvapen, když Hitlerovi ani to nestačí. Zklamaně odjede do Londýna a do Prahy vzkáže, že v tento okamžik nemůže Československu radit, aby se zdrželo mobilizace. A tak se i stane. - 23. září v 10:30 večer se v rozhlase ozve jasná výzva. Československo mobilizuje. Do zbraně je povoláno 18 ročníků záloh. To v praxi znamená všichni schopní muži do 40 let včetně. Dohromady jde o 1 200 000 vojáků, 36 000 motorových vozidel, 350 tanků, 5 000 dělostřeleckých hlavní a 950 bojových letounů. Během 24 hodin se k útvarům dostaví celé 3/4 povolaných, což se hodnotí jako obrovský úspěch. Službě se vyhýbají prakticky jen sudetští Němci, kteří raději utíkají do Německa. Nálada je velmi dobrá, u Sboru panuje optimismus. Ten povzbudí také zpráva, že částečně mobilizovala i Francie, a tak si generální štáb armády, usazený na zámku v Račicích u Vyškova, říká, že Západ přece jen přijde na pomoc. Plán je takový, že Československo se mírné přesile Němců, o kterých panovaly zprávy, že mohou nasadit do akce maximálně 2 miliony vojáků, dokáže samo bránit 3 týdny. A pak, že přijdou spojenci na pomoc. Jenže to se nikdy nestane. Nakonec zvítězí strach z akutního rozpoutání války. U Britů, Francouzů a nakonec i u Hitlera, který si stále nebyl jistý, jestli by v případě útoku nepřišel Západ Československu na pomoc. V noci na 30. září se představitelé 4 rozhodujících zemí sejdou v Mnichově u jednacího stolu a bez přítomnosti československých politiků odpářou naší zemi celé pohraničí. A Československo, zbavené spojenců, se tomuto diktátu podvolí. Po 20 letech tím fakticky končí existence první republiky. Za to premiéři Francie a Británie mají pocit, že právě zachránili Evropu před válkou. Dnes už víme, jak strašně se tehdy zmýlili.